Namaste, já vás vítám v Kudikamu, který je tvořený pro všechny ty, kteří jsou zaregistrovaní na mých webových stránkách do stejnomenného programu. No a já už tady mám připravené jednotlivé kartičky z kameny a přišlo mi udělat ke každému kamenu, ke každé cestě rychlý vhled, který vám poslouží v orientaci v měsíci prosinec 2017 a leden 2018. My se v dalším kudikamu uvidíme až v tom únorovém, který vyjde kolem 20. ledna. Tak, rychlý vhled v kudikamu. Co potřebujete vědět pro svoji cestu? Na čem máte pracovat? Jaké je to téma? U čarojitu se mi trošičku jeví, že je potřeba vyladit postoj sama k sobě, protože v momentě, kdy neocením sám sebe, neocením své kvality, tak se můj život může zdát trochu jako jedno velké neštěstí, nebo že to, co se mi děje, je spíš takovým trestem. A ten obrat k lepšímu zažiju, když přestanu posuzovat to, co se mi děje, a posílím svůj vlastní obraz k dokonalosti ve smyslu té perfektní lásky k sobě, která je bezpodmínečná. Potom tam může vstoupit opět taková radost, i schopnost vhledu se může rozšířit, upozadí se takové překotné rozhodování, v podstatě člověk si bude moct odpočinout. Na druhou stranu mi chodí, že se nebude, řekněme, trýznit tím, když něco řekne špatně nebo když udělá nějakou chybu. A od rozmrzlosti se tak dostanete víceméně do takové radosti, pohody, že je to váš odklon od vnitřní negativity k většímu světlu, k většímu potenciálu sama v sobě. Takhle mi to chodí. Co se týká epidotové cesty, zdá se, že je tu ticho, klid před nějakou situací, kdy se budete muset rozhodnout. Zdá se, že je potřeba, abyste prozkoumávali věci, situace, lidi, abyste slepě nevcházeli do různých situací. Je tam také potřeba, já jsem se tady napil, že mi vyschlo v krku, je tady také potřeba být víc otevřený tomu, co mi může přinést jiné prostředí. Zároveň rozhodování, které budete konat, se zdá, že má rozšířit vaše možnosti. Je vidět, že se soustředíte na práci, chcete to úspěšně dotáhnout na branku a dovést něco k podpisu, mi chodí říct. Taky je tady informace, že potřebujete nastolit více rozhodovací energie. Potřebujete rozhodovat o věcech, vyjadřovat se k věcem, i když na některé věci nemáte udělaný ještě názor. Že se vám vlastně bude postupně vybrušovat. Chodí mi říct, že spravedlnost je tady odrazem nějaké vnitřní nevytříbenosti. Že čím méně máte vytříbený postoj, tím více se snažíte být spravedlivý. A takhle spojeno mi to ještě říká, kde není znalost, kde není zkušenost, tam jsou pravidla. Kde je znalost, kde je zkušenost, tam je
pokora, větší pokora k věcem, k lidem, k situaci. Pan Rohlíček stojí tady nahoře, na hlavě té spravedlnosti. No, to asi není vidět, ale chodíme, že se potřebujete dostat do velkého nadhledu, abyste zahlédli celý obraz. Že vás to vede k nějaké objektivitě. Snižuje se tady kritika, snižuje se abyste nevyčerpali svoje finanční zdroje. Ať už je váš motiv vyčerpání finančních zdrojů jakýkoliv. Tady se ukazuje na matku s dvěmi dětmi různého věku. Na tendenci podporovat mladší. Což mi přijde v pořádku. Akorát na tyto dva měsíce se zdá, že překračujete nějaké svoje limity. Tuhle situaci beru jako zástupnou. Ne všichni mají dvě děti. Ale k něčemu se chováme rodičovsky. K nějakým věcem, k nějakým situacem, k nějakým projektům. Takže potřebuju mít pevně v rukou svoji finanční situaci, abych z toho neměl stresy. Ochranná ruka tady jde ještě od vlastních rodičů. A chodí mi říct, že tam, kde není, to může být ještě potom těžší. Já si tady dovyložím jednu kartu. Je tady přeceňování svých možností a schopností. Je tady braní si na svá bedra příliš mnoho, co nemůžu zvládnout. Není to tady vyloženě vyhrocené, ale z nějakého důvodu se to tady ukazuje. Takže jenom tohle. Ve výsledku mi přijde, že to je nejlehčí zatím z těch čtyř cest, co máte za úkol. Co se týká mokajtu, téma rozloučení. S čím vším se musím rozloučit? Chodí mi to spíš ve spojitosti s představami. Že není čas něco budovat. Je čas se loučit se situacemi, s lidmi a i se svou starou energií a i se svými starými přístupy, které by u jiných třeba fungovaly, nebo se zdály opodstatněné. A u vás tu je, že něčemu už skončila doba působnosti. A nevím, proč ještě mi chodí vyložit, co je společné pro všechny cesty. Že moc radosti, radosti a radovánek nemusí vždy přinést světlo a naději, ale může člověka vtáhnout do vnímání, které je víc negativní a iluzorní. Radost a zábava vás nevede k opravdovému vidění a zajímavě ještě tady přiložím karty. A zdá se, že je potřeba, abyste změnili místo pro to, aby se ve vás zrodil prostor pro pravou autoritu. Takové poselství karet. Musím říct, že i já se nad ním pozastavuji, ale věřím, že vy budete mít dostatek energie a sil k tomu, abyste tento krok udělali, a budu věřit v to, že vám to dává o něco větší smysl než mě teď v tuhle chvíli, vzhledem k tomu, že pořady přetáčím.
věřím, že když vy posloucháte tento pořad, že už se ty věci začínají dávat do procesu. Tak jo, a my se uvidíme v únorovém Kudikánu. Mějte se krásně. Namaste. Máš hodně otázek? Trápí tě tvoje složitá situace? Cítíš, že potřebuješ znát ty odpovědi, ale v pořadech se ti nevyjevuje žádné smysluplné řešení? Zkus zvolit nyní osobní práci. Jsem tu pro tebe ve Skype poradně každých 14 dní. Dá se jednoduše rezervovat a můžeš se mnou vidět už velmi brzy. Jsem tu pro tebe a rád ti pomohu rozřešit tvoji situaci.